Dámy a pánové, přeji vám dobrý večer. Sledujete online debatu na Facebooku, kterou pořádá občanská iniciativa Euro v Česku. Jedná se již o třetí debatu v naší sérii. A mluvám tu. Tak. Ještě jednou omlouvám se za zpětnou vazbu. Jedná se o třetí debatu v naší sérii online debat na Facebooku, ve kterých se snažíme otevírat na euro a šířit osvětu, znalosti a informace o společné měně právě mezi občany. Jmenuji se Michal Pascal Večeř a jsem předsedou této občanské iniciativy. A vzhledem k tomu, že tématem je právě společná měna i dnes, je mi velkou ctí uvítat tady hosty, kteří jsou na nejvýš povolaní, aby o měně mluvili. A to právě proto, že měna, respektive měnová politika, je devizou především právě centrálních bank. Jsem moc rád, že mé pozvání přijali zástupci právě těchto institucí. Máme tu dnes tři viceguvernéry, dva současné, jednoho bývalého, a já pány dnes vítám a zdravím v první řadě viceguvernéra České národní banky Marka Moru. Dobrý večer a děkuji, že jste přijal pozvání. Dobrý večer. Jeho slovenského protějška viceguvernéra Národní banky Slovenska Ludovíta Ódora. Dobrý večer i vám. Pěkný večer. A bývalýho viceguvernéra České národní banky v letech 2000 až 2008 Luďka Niedermayera. Dobrý večer. Dobrý večer a díky za pozvání. Začnu vás, Marku Moro. Jaký vliv má měna a měnová politika na ekonomiku státu? A to je samozřejmě na dlouhé povídání, ale pokud bych to měl rovnou nějak přibližit té naší tematice eura, případného zavedení eura v České republice, tak tam já myslím asi stojí na místě říct, že podle mě, pokud máte kredibilní, dobře fungující měnově politický rámec, buď s flexibilním kurzem nebo s pevným kurzem, a ta nejpevnější forma je to, že si převezmete společnou měnu, tak to žádný zásadní vliv na hospodářský růst podle mého názoru v dlouhém období nemá. Neboli nebude se nám dařit lépe, když budeme dělat řadu jiných chyb s eurem, nebude se nám dařit hůře, pokud nebudeme dělat chyby a budeme mít kredibilní měnově politický rámec a budeme dělat další věci v pořádku bez eura. To prostě životní úroveň našich občanů neovlivní. Tím ale taky chci říci, že pokud bychom měli euro a dělali politiky tak, jak máme, tak by nám to taky naší životní úroveň nějakým způsobem neomezovalo nebo nesnížilo. Takže v podstatě já si myslím, že když se ty věci dělají tak, jak se dělat mají a jsou v pořádku, tak v podstatě je to neutrální, to působení. Ludovíte Ódore, Slovensko přijalo euro v roce 2009, tudíž dnes vlastní měnu nemá, ale přesto má Národní banka Slovenska skutečný vliv na měnovou politiku měny, která platí v její zemi, tedy na politiku eurozóny? Ještě raz dobrý večer. Ano, keď Luděk odchádzal z Českej národnej banky, tak my jsme se rozhodli, že my radšej príjmeme euro, takže od 2009 máme euro. A otázka vplyvu je vlastně v tom, že Ak vstúpite do eurozóny, musíte si uvedomiť, že niečo zafixujete a namiesto toho musíte robiť niečo iné, aby to hospodárstvo fungovalo dobre. Takže my sme urobili kopu reforiem ešte predtým, ako sme tam vstupovali, aby sme dokázali byť flexibilnejší. A otázka na to, že či máme vplyv, tak samozrejme tam okolo stola sedí 19 centrálnych bankárov plus ešte šéfka ECB, takže ja som väčšinou v tom druhom slede, sledujem tú diskusiu, takže určite neplatí to, že malé krajiny nemôžu mať žiaden vplyv, ale ani to neplatí samozrejme, že malé krajiny by tam hrali nejaký príjm, takže je to vlastne spoločná menová politika. Tak jak to aj znie. Luďku Niedermayere, pochopil jsem z odpovědi pana Ódora, že přeci jenom s přijetím eura se
trošku sníží vlastně vliv centrální banky na měnovou politiku dané měny platné v té zemi. Přesto se zeptám, kdyby Česká republika přijala euro, byl by tohle velký problém? A mířím k tomu, jestli politika vlastně České národní banky je nějakým způsobem odlišná od Evropské centrální banky. Protože podle mě tedy, co jsem se tak dočetl, směřují ke stejnému cíli, ať je to stabilita cen nebo podnikatelského prostředí. Asi by nebylo fér se tvářit, že to, že se vzdáme autonomní měnové politiky, že to nic neznamená. Protože Marek Mora teďka samozřejmě má možnost kopírovat ve svém rozhodování 100% měnovou politiku centrální banky, ale Ludovít tuto možnost nemá možnost se odlišovat od politiky centrální banky, Evropské centrální banky. Čili samozřejmě člověk tím přichází o určitou možnost. Ale já bych možná trochu s Markem nesouhlasil s tím, jestli je úplně jedno, jaký měnově politický model daná země přijme. Protože kdybychom se podívali do extrému, tak vlastně bychom tím pádem si mohli říct, že na ekonomiku bude mít stejný dopad to, když budeme používat plovoucí měnu, českou korunu, stejný dopad, když přijmeme euro a stejný dopad, kdybychom se třeba zafixovali na měnu Zimbabwe. A myslím si, že zejména ten poslední případ jako jednoznačně ukazuje, že by to mělo vliv na tu ekonomiku. Já úplně souhlasím s Markem s tím, že samozřejmě, a myslím si, že Udový to taky zná ze slovenské zkušenosti, samozřejmě stát dělá spoustu jiných politik, které mají větší význam, než je aktuálně měnová politika, ale to nic nemění na tom, že prostě existují měnové politické modely, které jsou vhodnější a ty, které jsou méně vhodné. A já musím říct, že byla zmíněna ta slovenská cesta k euru, která podle mě začínala hodně na ohodnocení potenciálu nezávislé měnové politiky v malé otevřené ekonomice a mám pocit, že naši slovenští kolegové došli k názoru, že to úplně moc nebude fungovat a je pozoruhodné, že v Čechách, i když jsme pouze dvakrát tak velká ekonomika, máme za to, že to naopak bude fungovat dobře. Ale zpět k té otázce, samozřejmě, že tím něco ztrácíme a samozřejmě, že bychom tím něco získali. Děkuji. Vítám další diváky, kteří se postupně připojí do naší debaty. Je to debata o euru pohledem centrálních bankéřů. Máme tady tři hosty, viceguvernéra České národní banky Marka Moru, viceguvernéra Národní banky Slovenska Ludovíta Oodora a bývalého viceguvernéra České národní banky Luďka Niedermayera. Vážení diváci, ta debata je i pro vás, tudíž pokud budete mít jakýkoliv dotaz a budete se chtít do debaty zapojit, pište prosím do komentářů své otázky a já je budu tady pánům hostům pokládat. Ludovíte Oodore, zeptám se, prospělo teda euro Slovensku? Myslím tím, jestli to slovenská ekonomika zvládá a jestli nelitujete toho, že by vám třeba teďka samostatná měna chyběla? Tuto otázku samozřejmě dostáváme často a predovšetkým teda z druhej strany Moravy, lebo keď my diskutujeme niečo spolu, tak je to väčšinou buď hokej, euro, alebo nejaké podobné záležitosti. A moja odpoveď súkromná by bola asi trošku zaujata, keďže som spolutvorcom tej stratégie zavedenia eura. Takže ja by som odpovedal tak, že skúsme sa opýtať obyvateľov, firmy a hoci aj politikov, a vo všetkých tých troch skupinách spokojnosť s eurom je niekde na úrovni 70-80%, takže povedal by som, že panuje všeobecná spokojnosť s eurom a môj súkromný názor nemusí byť až taký rozhodujúci v tomto smere. A jak se daří spolupráce s Evropskou centrální bankou? Vy už jste trošku na začátku nakousil, jak to tam probíhá, ale opravdu fakticky. Můžete třeba divám popsat, s kým se tam bavíte, jak jsou ochotné velké země naslouchat, nebo jestli malé země tvoří koalice? Treba povedať, že Evropská centrální banka rozhoduje v měnovo-politických otázkách trošku jinak, jako jiné centrální banky, jako Fed, kde naozaj poznáme tie individuálne postoje. Európska centrálna banka sa snaží robiť kompromis a práve preto tam nie sú až také viditeľné nejaké tradičné koalície alebo
alebo južanské štáty proti severným krajinám. Samozrejme, trošku sú rozdiely, ale viem o niekoľkých prípadoch, kedy napríklad aj Slovensku sa podarilo zmeniť niečo v tej finálnej podobe menovej politiky, takže nie sú bez šance. Myslím, že je tam relatívne otvorená debata. Ja som bol prekvapený, že otvorená vecná debata. Je to vždy tak, kto má silnejší pas, má možno silnejšie slovo, ale ako som povedal aj v úvode, malé krajiny môžu, ak majú relevantné, dobré pripomienky, tak sa tu berú do úvahy. Nie je to nejaký dogmatický klub, že tak síce tu sedíte, ale kašleme na vás. Určite nie. Ja som bol, hovorím, relatívne pozitívne prekvapený. Marku Moro, nelákalo by vás takovéhle prostředí pracovní? Tak já jsem v takovém prostředí shodou okolností docela dlouho působil, takže ho znám a docela teďka si užívám činnost České národní bance. Ale možná zareaguji a nepřímo tím odpovím na vaši otázku, ještě na oba dva předřečníky, na to, co řekl Luděk, že já jsem říkal, že měnově politický režim nemá vliv. No, já jsem řekl, že nemá vliv na dlouhodobou prosperitu země, pokud se dělá řádně a dobře, to znamená nějakou fixaci na Zimbabwe, samozřejmě tu jsem z té možnosti vyloučil. V podstatě jsem mluvil o tom, že budeme dělat dobře měnovou politiku a vůbec budeme makroekonomicky stabilní v Česku, anebo že stejně dobře bude dělat měnovou politiku eurozóna, tak v takovém případě to prostě funguje. Pokud jde o Slovensko, tak souhlasím, tam ta podpora euro je velká, podle posledního eurobarometru dokonce 86%, velice, velice výrazná. A to, jestli euro pomohlo nebo nepomohlo, je samozřejmě zejména otázka na naše slovenské kolegy, ale já jsem si k tomu četl několik studií a moje osobní teorie je ta, nebo teze je ta, že Slovensko zrychlilo svoji konvergenci po té, co zavedlo euro, ale podle mě to šlo primárně na vrub právě těch reform, které mimochodem možná spolu způsobil nebo spolu spustil Ludovít Odor a ostatní dobří ekonomové na Slovensku. Prostě ty reálné efekty, to jsou ty klíčové. Je mimochodem celá série literatury, která ukazuje, že ten vliv zafixování kurzu nebo převzetí měny na reálný růst a na ty reálné ukazatele ekonomické je v podstatě sporný. A úplně poslední věc, kterou řeknu, mimochodem, ať je to teda jak chce s tím dopadem měnově politického režimu na tu dlouhodobou prosperitu, tak je potřeba říct, že Česká republika skonvergovala ze všech socialistických zemí nejrychleji. Nebo z hlediska úrovně, pokud vezmeme HDP na hlavu v paritě kupní síly, my jsme všichni ekonomové, takže víme, že parita kupní síly má nějaké otazníky. HDP na hlavu sama o sobě, zejména v ekonomikách, jako je Česká republika, kde je vysoký podíl zahraničního kapitálu, velká část pracovníků ze zahraničí, mimo jiné ze Slovenska, je to trošku zkreslené, ale je to jakýsi ukazatel a v tomhle ukazateli už jsme jako Česká republika přestihli dokonce Španělsko, blížíme se Itálii, jsme v tomto ukazateli v vozovkách nejbohatší země tohoto bloku, takže dají si ty věci dělat dobře i s vlastní měnovou politikou, pokud je prostě dobře fungující, kredibilní, a to zase jde na vrub samozřejmě mimo jiné taky Ludka Niedermayera, který to tady v České republice spolu vytvářel. Abych pochválil oba své kolegy, ex pana viceguvernéra a pana slovenského viceguvernéra. Zatím je to ve velice přátelském duchu. Marku Moro, ještě bych přece jenom navázal na to, co jste říkal o té naší konvergenci. Dá se tedy říct, že česká koruna nám prospívá? A dalo by se říct, jaké výhody právě v tom má proti euru a popřípadě potom, abychom byli vyvážení, tak i jaké má třeba nevýhody? No, já se domnívám, že nám rozhodně současný měnově politický režim neškodí. Dokonce bych si dovolil tvrdit, že nám prospívá v tom smyslu, že v těch krizových okamžicích se koruna, zejména v tom posledním období a zejména teďka při covidové krizi, koruna měnový kurz ukázal jako absorber šoků, to znamená, nebyl to nějaký spouštěč nějakých dalších mechanismů vedoucí nějakým nerovnováhám, ale naopak zafungoval spíš jako tlumič. A to si myslíme, že funguje. Myslím, dokážeme v centrální bance docela dobře pracovat. Myslím si, že se s tím naučili žít i naše firmy, naši občany, ale samozřejmě slyšíme to volání. Ono v malé otevřené ekonomice, mít ten měnově politický režim, který máme, to znamená, cílujeme inflaci, garantujeme vlastně občanům, že ta nominální kotva, ta stabilita je stabilita vnitřních korunových cen v českém spotřebním koši,
že je to trošku těžké, protože samozřejmě malé otevřené ekonomice se hrozně moc jak spotřebitelé, tak výrobci vztahují k tomu zahraničí a tam pak ten měnový kurz hraje velkou roli. Tam je ale problém ten, že ty dvě skupiny jdou proti sobě. Naši výrobci, co by vývozci, by samozřejmě chtěli ten kurz mít co nejslabší, zatímco spotřebitelé, dovozci by ho zase chtěli mít co nejsilnější. Takže tam trošku ty tlaky jdou částečně proti sobě, ale myslím si, že česká koruna rozhodně a ten měnově politický režim, který máme a který si myslím, že je stabilní, dobrý, kredibilní, že nám slouží velice dobře. Nakousl jste tu inflaci, to jste mi trošku nahrál na další otázku. Meziroční inflace v dubnu v Česku dosáhla 3,1%, zatímco na Slovensku pouhých 1,7%. Jaký vliv má na inflaci euro a pomáhá krotit ten růst cen? A pokud ano, je to dobře? Zeptám se nejdřív Ludovita Odora na Slovensko, které právě díky, nebo podle mě díky euru má nižší inflaci, ale určitě v tom bude něco víc, než jenom to. Aby som trošku ešte zareagoval na predchádzajúce veci. My sme vyhodnotili tak ešte v roku 2003, keď sme prvýkrát robili tú stratégiu, že aj vzhľadom na to, že ten firemný sektor bol dosť výrazne orientovaný už pred zavedením eura na eurové platby, že tá fakturácia prebehla, že naozaj tá naša síla menovej politiky nebola nejaká extrémne veľká a kurz dosť často spôsoboval skôr šoky, než to, že nám vyrovnával ekonomickú situáciu. Takže my sme v tom nevideli nejaký extra veľký benefit pre tak malú krajinu, v zásade niečo podobné, keď si človek predstaví, že ani v Hradci Králové nemajú nejakú inú menu, ani u nás v Košiciach nemajú nejaký košický dinár. Že v zásade v tej integrácii nášho priemyslu, najmä do eurozóny, nemalo naozaj význam až tak veľmi trvať na vlastnej menovej politike, čo samozrejme je niečo podobné, ak vlastne sám sebe berete nejakú kompetenciu, lebo aj v tom čase som bol vlastne v Národnej banke Slovenska, takže napriek tomu, že to bola zábava rozhodovať o úrokových sadzbách, ale dosť často sme boli tlačení do kúta a nie vždy to bolo jednoduché a v súčasnosti tá situácia oproti tomuto je extrémne stabilnejšia v tom, že máte proste jednoznačnú nominálnu kotvu, ktorá v našom prípade je kurz a tým pádom akože nemusíme riešiť nejaké veľké veci. Ako už bolo povedané, samozrejme to nie je zadarmo. Musíte robiť iné politiky trošku inak a rozmýšľať aj o tých reformách, čo Marek Mora spomínal. A naozaj platí, že v mnohých krajinách potom, ako zaviedli euro, nejak tie reformy menej zafungovali. Ale z hľadiska inflácie tam naozaj zatiaľ sme nevideli nič, čo by nás vyrušovalo. Trošku sme sa obávali po vstupe, či nevznikne taký ten boxerský efekt, že večer pred zápasom ešte hľadujete, aby ste na vážení, ste mali tú váhu a ako náhle tam vstúpite, tak do ringu, tak už ste pekne najdení a už vo forme. Ale v zásade nič také sa nestalo v našom prípade. V niektorých krajinách áno, ale v našom nie. Takže z inflačného hľadiska zatiaľ sme naozaj nemali čo riešiť. Lučku Niedermayere, zvládla by česká ekonomika euro? Ptám sa i proto, pretože vnímam, že česká a slovenská ekonomika zas tak odlišné úplne nejsou. A z toho, co říkal Ludovit Odor, tak mi připadá, že spíš převažují ty klady na Slovensku. Tak jak to bylo v Česku, podle vás? Tak ono dokonce euro by zvládlo i Bulharsko, který je na té konvergenci mnohem, mnohem níž a konec konců Bulharsko si vlastně od těch reform, které před mnoha, mnoha lety provedly, na to euro hrají, čili bezesporu bychom to zvládli. Já jsem přesvědčený, že my jsme už dlouhá léta země, která je nejlépe ze všech připravená na přijetí eura. Či paradoxně euro přijímaly země, které na to byly připraveny hůře než my a zvládly to. Čili o tom nemám absolutně žádné pochyby. Je samozřejmě otázka, mělo by to své náklady a mělo by to své přínosy,
jste Marek to tady naznačil, to, že přijmeme euro, to neznamená, že vznikne nějaké bohatství. Stejně tak to neznamená, že zanikne nějaké bohatství. Ale třeba zajímavý faktor je, že to přijetí eura znamená přerozdělení toho stávajícího bohatství, v našem případě například od finančního sektoru k domácnostem a firmám. A zase, kdybychom byli země, která by měla velký problém s finančním sektorem a potřebovali bychom mít vysokou ziskovost toho finančního sektoru, tak by bylo fajn, kdyby ty banky na těch provizích a různých dalších poplacích, které teda naštěstí v poslední době klesají, vydělávaly a tím tu svoji ziskovost navýšily. Ale já si myslím, že v případě České republiky by nebylo úplně na škodu, kdyby se část toho bohatství přesunula od finančních institucí do firem a do domácností, protože si myslím, že oni by svojí poptávkou budou mít větší multiplikátor těch vydaných peněz a to znamená, aby přispěli k vyššímu ekonomickému růstu. Čili nejenom, že si myslím, že bychom to zvládli, to naprosto bezesporu, ale myslím si, že jsme na to velmi, velmi dobře připraveni. Je to taky zásluha České národní banky, která myslím si je nás asi bezkonkurenčně jedna ze dvou ze tří nejlépe fungujících institucí. Já jsem rád, že jsou tam tak kompetentní lidi, jako je Marek, protože díky tomu my jsme zvyklí na nízkou inflaci. Vlastně většina těch problémů spojených s přijímáním eura stála na to, že ty země zažily nominální šok. Ona jim prostě, oni zafixovali kurz a přitom byli zvyklí na vysokou inflaci. Čili zatímco část té ekonomiky byla zvyklá na indexaci nákladů, a proto také byli schopni zvyšovat platy, protože zvyšovali platy, ale zároveň zvyšovali ceny toho zboží, tak oni o tady tohle vlastně přes noc přišli. A to je to největší riziko a to je zároveň riziko, které by u nás nenastalo. A proto já jsem hodně optimistický, nejenom ohledně těch střednědobých, ale i těch krátkodobých pozitivních dopadů vlivu eura. Mimochodem, Michale, vy jste tady mluvili o inflaci, kde i přesto, že ČNB je, jak říkám, velmi profesionálně a velmi dobře fungující centrální banka, tak ta inflace se nám hýbe, protože ono se s tím hol nedá nic dělat, protože měnová politika se realizuje přes úrokové sazby a vedlejší efekt změny úrokových sazeb je změna kurzu a pokud se tomu ještě navíc posune změna rizikové prémie, tak zatímco centrální banka změní úrokové sazby kvůli tomu, aby střednědobě stabilizovala inflaci, tak posun změnného kurzu rozkývá tu inflaci krátkodobě. Čili to je prostě neřešitelný problém, kterého se naši slovenští kolegové zbavili, ale možná citelnější problém je, že tuším patříme do čtyřky, pokud se nepletu, zemí, které mají nejvyšší úrokové sazby v Evropské unii. A to je citelný problém, navíc protože jsme se dostali do situace, kdy máme velmi nízkou konkurenci v bankovním sektoru a díky tomu z těch vyšších úrokových sazeb mají minimální benefit střadatelé, tak vlastně tímhle uvalujeme náklad na tu ekonomiku. Uvalujeme náklad na stát, protože zatímco tuším ještě v březnu výnos slovenského desetiletého dluhopisu byl pod nulou, tak u nás byl tuším přes 1,7%. Ale samozřejmě tím také uvalujeme náklad na firmy, protože ty mají vyšší náklad na dlouhodobý kapitál. Čili to je další efekt, který by tady byl pozitivní, protože znovu říkám, v okamžiku, kdyby toho 1,5% získávali střadatelé na svých vkladových účtech, tak potom bychom zase viděli nějaké přerozdělení bohatství, ale to se u nás jako úplně nekoná, prostě, protože to bohatství zůstává v tom finančním sektoru. Marku Moro, vnímáte vy jako problém to, že inflace meziroční v dubnu překročila toleranční pásmo České národní banky? Tak samozřejmě na jednu stranu mě to netěší, protože náš cíl je 2% inflace s tolerancí plus minus 1% bod, takže bychom rádi prostě se dostali maximálně, jak říkám, do toho tolerančního pásma mezi 1 a 3%. Máme 3,1, není to zároveň žádná tragédie. Chtěl bych jenom říct, že český měnový politický režim, u jehož zrodu taky stál i Luděk, už nám funguje asi 23 let nebo kolik to cílování inflace a průměrně za tu dobu jsme, myslím, že ten poslední průměr, co jsem si počítal, máme inflaci asi 1,9 nebo dokonce 2%, takže jsme velmi blízko toho cíle, ale samozřejmě my cílujeme v každém okamžiku, v každý měsíc, že se snažíme být na tom cíli, nedaří se to, ty důvody a zejména v současné situaci,
která je, bych řekl, velmi mimořádná tím, že máme zcela mimořádný typ krize, se kterým se lidstvo v takovémto rozměru nikdy nepotýkalo, že jsme si vlastně uměle zavřeli ekonomiku, teď ji uměle vlastně otevíráme, vytváří to různé nerovnováhy, různé cenové tlaky, které některé z nich jsou dočasné, jak se domníváme, mimochodem se to týká i eurozóny, Německo, že ho zažívají v vozovkách hyperinflaci 3%, taky v Americe mají inflaci přes 4%, takže, ale myslím si, že se žádné rozhodně drama nekoná a Česká národní banka určitě tu situaci má pod kontrolou a bude ji mít pod kontrolou i nadále. Já bych možná ještě zareagoval, jestli mohu, na dvě, tři věci předřečníků. Ludo Odor velice dobře mluvil o tom, že v Košicích Hradci Králové nemají svoji vlastní měnu, ano, samozřejmě, ale je potřeba přece jenom říci, já si myslím, že Hradec Králové je součást České republiky, Košice, součást Slovenska a prostě existují tam jiné, řekl bych, přirozené mechanismy, které bohužel v té eurozóně úplně přirozeně nefungují. Jeden z těch přirozených mechanismů je trh práce, mobilita pracovní síly. Určitě se normálně stěhují lidé z Košic do Bratislavy a do Žiliny a nevím kam, moc to neřeší, ale moc těch nezaměstnaných Španělů a Italů se do prosperujícího Německa či jiných, nebo do Holandska, jiných prosperujících částí eurozóny je přestěhovalo. A druhá věc, která funguje na úrovni státu, je fiskální politika. Ta už tak jako bezproblémová ani na té národní úrovni není, ale určitě funguje nějak přirozeně, hladčeji. Nikdo prostě neřeší, že se v Bratislavě vybere víc daní a těch výdajů se ale vydá víc na východním Slovensku. Takhle to tam nikdo nepoměřuje, zatímco v té eurozóně se to takto pořád ještě počítá, takže tyhle ty mechanismy na úrovni té eurozóny, ty, které máme na úrovni států, úplně dobře nefungují. A pak jedna, nebo stejně nefungují. A pak ještě jedna poznámka na Luďka Niedermayera k tomu našemu bankovnímu sektoru, který není tam dostatečná konkurence, má příliš mnoho bohatství, jak to Luděk nazval. No, máme v Česku přes 40 bank a přes 40 poboček zahraničních bank, to znamená zhruba 40 bank. Já myslím, že je to dostatečně silné konkurenční prostředí. Dokonce bych řekl, buďme rádi za to, že naše banky jsou poměrně ziskové, jsou ziskovější než v eurozóně, mají větší kapitálovou vybavenost než v eurozóně, mají nižší podíl úvěru v selhání než v eurozóně. Já jsem skoro radši, že je to takhle, než kdyby to bylo obrácené. Mimochodem, i konvergenční zpráva Evropské komise to uvádí, srovnává nás tam s bankovní unií a ve všech těchto ukazatelích vychází Česká republika lépe. A já si nemyslím, že je to tím, že by nefungovala hospodářská soutěž. Ve chvíli, kdy máte 40 subjektů, tak spolu mohou soutěžit a je to, bych řekl, a myslím si, že máme dokonce i některé takové žraloky, kteří se probouzí ještě možná teďka více než předtím, takže já myslím, že konkurence určitě v Česku mezi bankami je. Ludku Niedermayere, Marek Mora zmínil vlastně absenci určitých mechanismů v eurozóně, které přeci jenom trošku diverzifikují rozdíl mezi tím, když v Česku máme Hradec Králové a Prahu, je to prostě v rámci jedné fiskální politiky jednoho státu, lidi mají mobilitu za prací, je to prostě jiné než v eurozóně. Jak se na to díváte vy jako z pohledu europoslance? Podpořil byste prohlubování eurozóny právě směrem k tomu, aby tyhle mechanismy vytvořila a ty bariéry, o kterých vlastně Marek Mora mluvil, odstranila, nebo byste postupoval v tomhle směru spíše pomaleji a opatrněji? Tak ta první obrana, o tom by asi nejvíc promluvil Ludovit, je, že ta naše ekonomika musí být flexibilní. V případě, když přijmeme euro, tak pravděpodobně bychom potřebovali větší flexibilitu trhu práce, protože přijdeme o tu možnost si poradit s tou inflací nějakou jinou cestou, tak je potřeba, aby ty jednotlivé trhy byly flexibilnější. Ale zase je otázka, jestli to, že euro nemáme, znamená, že bychom měli mít špatně fungující trh práce. Čili na to bychom se asi s Markem shodli, že to proto není ta jako výmluva. Čili určitě chtít se držet dále od eura proto, abychom mohli dělat špatnou ekonomickou politiku a nemít fungující trh práce, to by bylo prostě úplně špatně. Ale samozřejmě, že lépe fungující trh práce napříč Evropskou unii by byl ku prospěchu všem. O tom jako není vůbec pochyb. Já se obávám, že neznám teda přesně tu slovenskou situaci a nevím, zda je ta mobilita z těch Košic do
třeba té Bratislavy funguje skvěle a že by nefungovala ta mobilita třeba z jihu Polska do České republiky, ale určitě v zájmu eurozóny by bylo, aby tyhle mechanismy byly co nejefektivnější. Už také proto, že ochota k těm fiskálním transferům prostě není velká. Ono bohužel, ty fiskální transfery v Evropské unii jsou enormně spolitizované. My všichni tři víme, že prostě všichni čtyři víme, že ten evropský rozpočet je pidi rozpočet. Za normálních okolností je to 1% HDP, zatímco ty rozpočty členských zemí jsou někde v oblasti 35% HDP. A samozřejmě, že nějaká stabilizující proticyklická role toho rozpočtu by zlepšila fungování měnové unie, ale je to prostě jako výsostné politické rozhodnutí a vlastně k těm posunům dochází jenom během těch krizí. Eurozóna, to je zase výhoda členů zemí eurozóny a nevýhoda nás, si vytvořila například záchranné mechanismy v okamžiku, kdy někdo opravdu buď to má enormní smůlu, anebo selže ESM. To je taková pojistka, já osobně si doma platím jak pojištění auta, tak pojištění domu, protože myslím si, že je dobré mít pojistky. Tuto pojistku si Evropská unie vytvořila, samozřejmě není to aktivní proticyklická politika, je to krizový management. Teďka v případě té post-covidové krize jako bezprecedentně byl vlastně zdvojnásobený evropský rozpočet, tak aby fiskální politika nejenom na úrovni členských států, ale i na úrovni celé unie udělala nějaký velký proticyklický fiskální manévr. Či my se jako posouváme a asi o moc dál a o moc rychleji to nepůjde. Mě spíš trápí, než vytváření opravdu nějakých velkých a permanentních fiskálních transferů, i když část zemí Evropské unie se k tomu kloní a ku podivu i těch, kteří by měli platit ty transfery, nikoliv jenom ti, kteří by měli ty transfery přijímat, tak namísto toho já bych spíš přivítal, aby třeba byla dokončena bankovní unie. Přivítal bych, abychom opravdu neustále pracovali na snižování překážek pohybu lidí a myslím si, že to by mohlo být dostatečné pro to, aby ta Evropská měnová unie byla dostatečně robustní a dostatečně funkční. Ale je to prostě, jak říkají konzultanti, work in progress. Všechno je vlastně work in progress, tedy i toto. Vážení diváci, sledujete debatu euro pohledem centrálních bankéřů. Je to skutečně zajímavá debata a jelikož už jsme se dostali za půlku, tak já připomínám možnost, že můžete pokládat i vy své dotazy na pány bankéře a to prostřednictvím komentářů pod tímto videem. Já ty dotazy následně položím. Zatím jsem žádný dotaz v živé diskuzi nedostal, nicméně několik dotazů přišlo před touto diskuzí a já volně přejdu vlastně do další části tématu právě těmito dotazy diváků. Marku Moro, Luděk Niedermayer vás předtím vychválil o tom, jak máme skvělou měnovou politiku. Zeptám se ještě na další věci, které vlastně kromě měnové politiky Česká národní banka dělá. Můžete teda udělat divákům takový malý exkurs do činnosti České národní banky? No, děkuji za tuto otázku, ta je velice zajímavá, protože ono skutečně, když se člověk pohybuje v tom centrálně bankovním světě, tak zjistí, že co centrální banka, to v podstatě unikum. A Česká národní banka patří mezi centrálními bankami k těm, bych řekl, mezi ty, které mají vlastně jako nejvíce nashromážděných kompetencí. To znamená, my jednak provádíme měnovou politiku, která je nezávislá, ale já beru trošku i to, co řekl Ludo na začátku, do jaké míry skutečně ta nezávislost malé otevřené ekonomiky v sousedství veleobra jménem eurozóna je skutečně nezávislá. I ta omezení samozřejmě nám z toho vznikají, ale prostě stanovujeme si vlastní úrokové sazby, řídíme si vlastně inflaci, takže máme měnovou politiku, máme mandát na takzvanou finanční stabilitu, já bych to nazval makroobezřetnostní politiku, to taky není všude ve světě běžné, aby to dělali centrální banky, někdy na to existují různé smíšené výbory,
třeba s vládami, nebo někdy to má úplně jenom vláda, dokonce může docházet k tomu, že, že tam může být konflikt mezi dosahováním cíle té cenové stability a právě té finanční stability prostřednictvím makroobezřetnostních politik. Já bych pod tu finanční stabilitu ještě započítal i ten náš dohled nad finančním trhem, to je jakoby ten mikroobezřetnostní, ten máme taky v České národní bance, to taky není úplně normální. Pak máme takové ty standardní věci, péče o oběživo, to, abyste měli prostě dobře vypadající, nerozpadající se bankovky a ne nějaké zrezlé mince a podobně. Staráme se o platební styk. Mimochodem máme už dávno třeba zavedeno něco, čemu se říká okamžité platby. Teď to některé země v Evropě zavádějí s velkým humbukem. Nám už to funguje 2 roky. Nikdo o tom ani neví, ale zároveň platí, že český konzervativní spotřebitel bohužel i firmy ani tento produkt až tak nevyužívá. A poslední takovou pravomoc, kterou máme, která je také poměrně unikátní pro centrální banku, že máme něco, čemu říkáme řešení krizí, to znamená v případě, kdyby nám krachovala v České republice banka, tak je to Česká národní banka, která bude jaksi zabezpečovat ten postup, to, jak ta banka prostě, co si, jak si s ní naloží, jak to bude probíhat a tam hlavním cílem je, aby vlastně nepřišel ke škodě daňový poplatník, to znamená, aby to nesly ty náklady z pravidla, teda věřitelé té banky či majitelé, či ještě jiné subjekty. Takže všechny tyhle ty pravomoci v České republice máme, je to skutečně jako velmi mnoho, je to, tím je ta práce, řekl bych, ještě zajímavější, musí být člověk skutečně expert na mnoho oblastí, ale každý máme někde nějaké silnější a slabší stránky, ale to je v podstatě to, co Česká národní banka všechno dělá. A je to víc teda například, než dělá Evropská centrální banka. No, kdo víte, Odore, jak se změnila s přijetím eura Národní banka Slovenska? A myslím to tak, co dneska vlastně dělá oproti tomu, co dělala dřív. Jak se změnila třeba personálně, jestli třeba ubylo výrazně v personálu jako pro nadbytečnost, nebo jenom došlo ke změně jejich vlastně pracovní náplně? Můžete tohle s to divákům popsat? Tak samozřejmě, jako jsme vstoupili do eurozóny, všetci jsme išli na dovolenky a už nic nerobíme na Slovensku, v Bratislave. Ani zďaleka to tak nie je, aj keď veľa ľudí sa nás pýta, čo robíte ešte tam v tej Bratislave, keď už to robí Európska centrálna banka. Takže musím povedať, že všetko čo Marek povedal, robíme aj my. A neviem, či spomínal aj ochranu spotrebiteľa, ale robíme aj ochranu spotrebiteľa. Takže to neznamená, že ako náhle vstúpite do eurozóny, tak už nemusíte sa starať o finančný trh, nemusíte sa starať o obeživo, o platobný styk, o všetky tieto oblasti. Takže áno, vtedy sme mali taký relatívne útlm zamestnancov, postupne aj nejakí odchádzali. Na druhej strane ale Európska centrálna banka dostala ten jednotný dohľad, čo je prvý pilier bankovej únie, čo vlastne si vyžiadalo dokonca ešte nejaké navyše počty ľudí a u nás. A teraz akurát robíme ďalší audit, aby sme po tejto konsolidácii tej bankovej únie, aby sme opäť znižovali stavy, ale keď sme urobili také normálne benchmarkové cvičenie oproti iným malým krajinám v eurozóne úspešným, tak v zásade platí, že možno v niektorých podporných činnostiach je ešte väčší priestor na SEC, ale v konečnom dôsledku to zďaleka neplatí, že ak by ste euro mali v Čechách, takže polovica banky sa stane nezamestnanými. To je fáma v zásade. Určite dá sa robiť viac vecí efektívne, ale hovoríme možno o 10, max 20%. A dokážete si ještě vzpomenout, jaké byly ty hlavní úkoly, které se v době přijímání eura v Národní bance Slovenska řešily? Ano, samozřejmě. A jsem o tom kadečo popísal. Takže pre nás boli dve alebo tri také hlavné ciele. A toto ilustruje velmi dobře tu mentalitu v tom čase, že my jsme dokonca posunuli rok prijatia eura o jeden rok z 2008 na 2009, aby sme
lebo nebolo v tom čase jasné, že ak urobíme penzijnú reformu, či ten druhý pilier sa bude rátať, nebude sa rátať, nechcem ísť do detailov, ale ide o to, že sme uprednostňovali reformy predtým, lebo vieme, že v rámci eurozóny už to môže byť akože o niečo náročnejšie, že lepšie je byť pripravený, takže to bol jeden veľmi veľký cieľ spraviť reformy. A to považujem dokonca za výhodu eura ešte predtým, než sme prijali euro, že sme museli urobiť kopu celkom prospešných vecí, ktoré možno by sme neboli vôbec robili, ak by sme euro neprijali. A takisto sme mali jedno obdobie, že jedna vláda začala uvažovať, a možno euro nie je dobrý nápad. Dostali samozrejme relatívne veľkú facku cez finančné trhy a ukázalo sa, že tým pádom vlastne nebolo možno ani rozvrátiť verejné financie takým spôsobom, akým možno uvažovali predtým v tejto vláde. Ale povedal by som, že asi taký najväčší problém, ktorý sme riešili, bolo veľmi výrazné posilnenie meny. Ako náhle trhy uverili tomu príbehu, že áno, Slovensko môže byť v eurozóne, tak ten tlak je obrovský. Ten prílev aj špekulatívnych peňazí je obrovský a nie je ľahké. My sme museli dvakrát meniť to pásmo, revalvovať centrálnu paritu, sa tomu volá, ale to je veľmi divný výraz. Ide o to, že sme museli nechať slovenskú korunu výrazne posilniť, lebo tie tlaky boli obrovské. A keby sme neboli robili reformy, ktoré zvýšili produktivitu práce, tak ten výsledok by bol taký, že produktivita nikde, euro posilnilo predtým, ako tam vstúpime a išli do obrovskej recesie hneď potom. Takže zase aj preto je dôležité, keď robí niekto eurostratégiu, to zosúľadiť s tými ostatnými politikami. To nie je len tak, že stanovím si kurz 20. mája alebo niečo podobné. Vôbec nie. To musí byť jasná, premyslená stratégia od začiatku a musíte mať aj kúsok šťastia, samozrejme. My se ještě dostaneme v závěru tady téhle debaty i na kurz koruny vůči euru, té české koruny, ale Ludovíte, Odore, přeci jenom, kdybyste teďka mohl vrátit čas nebo měl tu moc, umíte si představit kurz, který by byl pro Slovensko výhodnější? Který by to byl? Jakoby slabší slovenská koruna? A musím povedať, že v tom čase jsme tu otázku riešili a já jsem bol za o niečo teda slabší kurz koruny. A ten kurz bol možno trošku na tej silnejšej strane, ale vôbec nehovoríme o desiatkách percent. Práve vzhľadom na nárast produktivity my sme sa bavili o jednotkách percent. My sme sa bavili, že 2-3. A to už je naozaj história, to z historického pohľadu naozaj maličkosť. My sme nešli do eurozóny s úplne nadhodnoteným kurzom o 10-20%, ani náhodou. Boli to jednotky v percentách. Přesto věřím, že slovenská společnost ocenila to, že ten kurz právě byl takto silný, protože vlastně najednou měli v peněžence víc euro, než byli zvyklí v těch předchozích měsících a letech, co jsem se tedy díval na ten vývoj centrální parity. A zeptám se ještě vás na otázku, jak vnímá veřejnost na Slovensku Národní banku Slovenska jako instituci. Je pořád v hledáčku médií, píše se o ní, anebo se víc řeší vlastně Evropská centrální banka právě s ohledem na to, že na Slovensku není koruna, ale euro. A ještě bych tomu dodal, já jsem si všiml na stránkách Národní banky Slovenska, že tam máte takovou krásnou sekci, myslím, že se jmenuje Frankfurtské párečky nebo něco v tom smyslu, kde se snažíte právě veřejnost propojit i s politikou Evropské centrální banky takovými neformálními historkami. Můžete tedy popsat ten vztah veřejnosti slovenské k vaší Národní bance a k Evropské centrální bance? Áno, my sa snažíme a dokonca teraz sme menili aj komunikačnú stratégiu veľmi aktívne pracovať s verejnosťou a tú takú tú našu
komunikačnú snahu robíme v tých troch rovinách. Na tej domácej scéne predovšetkým ide o finančnú stabilitu, to je číslo jedna, tam nás vnímajú ako teda strážcov stability bankového sektora a to je veľmi dôležitá úloha a obzvlášť, ak ide krajina do eurozóny, tie úrokové sadzby sú nižšie, hrozia tam nejaké bubliny a preto aj tá makroobozretná politika, ktorú spomínal Marek Mora, musí byť robená naozaj profesionálne. Takže cez toto nás vnímajú a veľmi intenzívne komunikujeme finančnú gramotnosť. Neviem, ako je to v Českej republike, ale u nás je to teda dosť slabé výsledky máme. A centrálnu banku vnímajú, my to voláme 5 peňazí, takú alternatívu. A takisto aj tú Európsku centrálnu banku, ako ste spomínali, spustili sme teraz frankfurtské hárky, sa to volá, nie celkom parky, ale v tom logu je ako keby euro párka prepichnutá vidličkou, takže áno, snažíme sa komunikovať tieto témy viacej, lebo naozaj za obdobie pandémie boli mnohé politiky Európskej centrálnej banky s jednoznačným dosahom na slovenský finančný sektor a nepriamo samozrejme aj na domácnosti a firmy a práve preto aj túto oblasť komunikujeme intenzívne. Takže my nechceme, aby nás vnímali len ako nejakú pasívnu centrálnu banku. Chceme byť aktívni v tých oblastiach a dokonca chceme byť aj takým mostom politik Európskej centrálnej banky smerom k ľuďom. A poslednú vec, ktorú v tejto súvislosti poviem, že sme začali robiť aj tie eventy, že ECB alebo NBS vás počúva. To znamená, že s rôznymi združeniami, firmami chceme mať nejaký feedback, aby ľudia trošku aj viac vnímali úlohu, ktorú centrálne banky hrajú v spoločnosti. A nie len cez tie škaredé, ťažko zrozumiteľné 90 stranové elaboráty, ale aj face to face a trošku takým jednoduchším jazykom vysvetľovať ľuďom, o čom sú peniaze a čo s nimi treba robiť. Ľudku Niedermayere, vy ste byl viceguvernérem České národní banky v letech 2000 až 2008, což je vlastne i doba nejaké reálne přípravy Česka na přijetí eura tehdy, než se situace změnila. Jak se připravovala Česká národní banka? Byla tam nějaká vevnitř nervozita, očekávání nebo ambice? Ne, vůbec ne, ale já myslím, že většina té přípravy odehrávala se na úrovni ministerstva financí a tam to odpracovali ti naši zmocněnci pro euro. Jedním z nich byl Ondřej Dědek, který je teďka v České národní bance a stejně tak jako platí, že ta naše ekonomika byla velmi dobře připravena a je velmi dobře připravena na přijetí eura. Já vůbec nepochybuji, že tu logistiku a všechny ty věci i ve vztahu k veřejnosti, to znamená určitou osvětovou kampaň, různé ty postupně cizelované opatření, které komplikují obchodníkům využívat to nepopulární zaokrouhlování směrem nahoru, že to prostě máme už léta v šuplících připraveno, takže ono by vlastně stačilo z toho odfouknout prach a spustit to. Jak jsem říkal, zejména ČNB je tak dobře fungující instituce, že to by nepředstavovalo absolutně žádný problém. Čili my jsme připraveni po všech stránkách. Není na to připravená politika, kdy bohužel ta tehdejší, to už je vlastně minulá velká světová ekonomická krize, u nás části politiků byla využita jako na masivní diskreditaci eura. Podepsali se na tom lidi jako Václav Klaus samozřejmě, potom také Andrej Babiš, Miloš Zeman. A to jsou lidi, kteří mají obrovský vliv na veřejnost. A díky tomu došlo k výraznému posunu veřejného mínění. A potom i ti politici, kteří by byli odvážnější k přijetí eura, se báli se postavit proti tomuto veřejnému mínění, protože konec konců politika se u nás tradičně dělá tak, že ti politici se snaží pochopit, co lidi chtějí a podle toho se chovají a nemají tendenci tu společnost vést, aspoň v těch důležitých věcech, kdyby opravdu to vedení bylo potřeba. Čili, ale nepředstírejme si, že máme jakékoliv problémy prostě zvládnout tady tento manévr přijetí eura. Na to jsme opravdu perfektně připraveni a nepředstavoval by to žádný problém.
Marku Moro, v tom kontextu, co říkal Luděk Niedermayer, na Slovensku vlastně s potřebou přijetí eura přišla především Národní banka Slovenska, co jsem teda slyšel od tamních protagonistů. A u nás se Česká národní banka odvolává vždycky na politiky, že přijetí eura je politické rozhodnutí a v tuhle chvíli teda nevyvíjí žádnou aktivitu. Vychází ty pravidelné analýzy a ty vždycky mají nějaké závěry. Chci se zeptat, v čem je teda u nás rozdíl? Proč u nás Česká národní banka nedělá ten drive, jako udělá Národní banka Slovenska? Je to proto, že přeci jenom stále se nedá jasně říct, že by výhody zavedení eura převážily nevýhody? Tak zaprvé, já si úplně nejsem jist, ale to, jak řekne Ludo Odor, jak to ve skutečnosti bylo, já měl pořád pocit, že to bylo tlačeno politicky na Slovensku, že to byla vláda Mikuláše Dzurindy, Mikloš a podobně. Asi Slovenská národní banka v tom hrála svoji roli, ale nebylo mi úplně, nevím, jestli to byla primární role Slovenské národní banky, ale myslím si, že to je prostě primárně politický úkol. A pokud to na Slovensku bylo jinak, tak se to ty politici nějaký čas určitě jako zmocnili, chopili a prostě to tlačili jako politickou agendu. To je bod číslo jedna. Bod číslo dva, pokud bych měl navázat na Luďka, a jsem rád, že se k tomu tématu konečně dostáváme, je vlastně fungování eurozóny jako takové. My jsme se bavili o tom, jestli je Česká republika připravená, jak je to na Slovensku a podobně. Souhlasím v zásadě s Ludkem, že jsme připraveni dobře, že bychom euro zvládli. Možná, že z těch bývalých socialistických zemí, které ještě nemají, nebo všech nově přistoupivších, že jsme připraveni ze všeho nejlépe. Nicméně já bych trošku nesouhlasil v tom, jak to euro zdiskreditovali politici, nebudu tady opakovat ta jména, já si myslím, že se ta část ještě eurozóna prostě zdiskreditovala sama. Umlouvám se za ten trošku možná drsnější slovník a hned to vysvětlím. Porušování pravidel. Eurozóna byla postavena na Maastrichtské smlouvě. Maastrichtská smlouva neplatí, 3% deficit neplatí, 60% dluh, podívejte se, kde je dneska dluh eurozóny. 50% HDP eurozóny má dluh přes 100% HDP slovenského, možná 120% podle nějaké poslední studie. Neplatí tam celá řada jiných věcí. Eurozóna neroste. Jsou země, které prostě Itálie už 30 let neroste. Ty země, euro bylo slíbeno nebo bylo propagováno, prosazováno mimochodem jako motor hospodářské prosperity. To platí v některých částech eurozóny, ale v jiných částech to vůbec neplatí. Jsou tam dlouhodobé strukturální problémy, nezaměstnanosti a podobně. Takže já si myslím, že eurozóna má velké své problémy, ohromné. Jsou tam ohromné nerovnováhy a to je taky důvod, proč já nedoporučuji, aby Česká republika do eurozóny vstoupila. Jsem si samozřejmě vědom toho, že pokud by došlo k tomu, že ty nerovnováhy se začnou nějak projevovat, tak nás to samozřejmě reálně ekonomicky postihne tak jako tak, jestli máme euro nebo nemáme a ten kurz jako jistý polštář nám pomůže jenom do jisté míry, ale určitě nás proti tomu neochrání. Ale na druhou stranu, my máme fungující mechanismus, máme kredibilní měnovou politiku, máme poměrně dobrou makroekonomickou jakoby rovnováhu, i když samozřejmě teď máme trošku větší, asi bych řekl, problém s veřejnými financemi a pro příští vládu to bude určitě úkol číslo jedna, znovu nasadit vývoj veřejných financí na nějakou udržitelnou trajektorii, ale zdaleka ještě nejsme na těch číslech a na těch úrovních, na kterých se nachází eurozóna. Takže z tohohle pohledu já to bych nedoporučoval, pokud by se mi zeptal nějaký ministr financí nebo předseda vlády, vysvětlil bych mu to ještě podrobněji, než to tady mohu udělat v těch dvou minutách, co jste nám přidělil na jednu odpověď. Ale na druhou stranu, pokud prostě politici zavelí, vstupujeme do eura, tak prostě Česká národní banka se tomu samozřejmě podřídí. Já si nemyslím, že si pojede nějakou svoji paralelní politiku a bude to nějakým způsobem brzdit nebo blokovat. Ale budeme snažit se vysvětlit všechny pro a proti. Například i to, že vstupem do eura musíme vstoupit do eurozóny. V současné době si některé politické strany, zdá se mi, podle těch vystoupení zahrávají s myšlenkou, že máme vstoupit do ERM2. A tím se asi sníží ty náklady financování. Nicméně jenom připomínám, že podle schválené strategie mezi vládou a Českou národní bankou ERM2 doposud je vnímáno jako předpokoj pro vstup do eura. Nějaký permanentní vstup do ERM2 vůbec není na pořadu dne. Mimochodem to takhle nepředpokládají ani evropské smlouvy. A druhou věc, kterou bych tomu říci, podle
znovu, to je jedno z těch pravidel, které mimochodem ta eurozóna porušila nebo změnila. Aniž by se nás zeptala, tak eurozóna teďka zavedla pravidlo, když vstupujete do ERM2, že musíte vstoupit do bankovní unie. Přestože sekundární právo Evropské unie říká, že do eurozóny musíte vstoupit přijetím eura, ale oni říkají, že vstupem do ERM2 donutili k tomu Bulharsko, donutili k tomu Chorvatsko a to by znamenalo naprosto zásadní změnu našeho dohledu a podobně, takže to má celou řadu jiných konsekvencí, zejména pokud bychom v tom ERM2 měli setrvávat nějakou další dobu. Takže všechny tyto aspekty já bych se snažil našim politikům vysvětlit, ale pokud by přesto všechno byla politická shoda na tom, že se do eura jde, tak Česká národní banka žádnou svoji vlastní politiku jakoby v tomhle tom dělat nemůže. To s tím naprosto souhlasím. Ludo, víte, Odore, to, co říkal Marek Mora ohledně kondice eurozóny, ohledně podmínky účasti v bankovní unii, vás to neznervozňuje na Slovensku? Ještě možno len jednu větu, aby jsme si teda vyjasnili, jako bylo na Slovensku. A ten prvotný impuls prišiel z centrálnej banky, aby sme v tom čase, ja som bol na ministerstve financií, aby sme sa teda vyjadrili k tomu, že akú stratégiu si zvoliť. A potom samozrejme vláda schválila tú stratégiu, takže obidvaja máte pravdu v tomto smere, že áno, že centrálna banka bola aktívna na začiatku, ale to rozhodnutie pochopiteľne bolo vládne. A čo sa týka eurozóny. Je to podľa mňa taká tá asi najzásadnejšia otázka v súčasnosti, ak nejaké krajiny rozmýšľajú o tom, ako vstupovať a kedy vstupovať do eurozóny. Aj keď mám pocit, že zatiaľ nie je výber, že či vstupovať alebo nie, len na výber je len kedy, že vlastne keď krajina vstúpila do Európskej únie, tak vlastne už zobrala na seba aj povinnosť zaviesť euro, len nie je tam termín k tomu. Teda takto si ja pamätám, keď sme to komunikovali verejnosti v minulosti. No a ide teda o to, že v tom čase, keď sme my robili tú stratégiu, tak my sme boli v takej divnej situácii na Slovensku, že sme ledva stihli vlak do Európskej únie. A v tom čase sme sa báli, že zase budeme poslední v eure a sme urobili taký relatívne ambiciózny plán v tom čase, že už rok po Maďarsku a rok pro Poľsku by sme mohli vstúpiť do eurozóny, lebo oni mali v tom čase termín 2008, ak si dobre pamätám. Takže my sme vtedy ani neboli nejakí, že priekopníci, my sme skôr utekali za tým vagónom. Ale my sme sa držali toho plánu a ostatní to nejakým spôsobom odkladali. Teraz tá situácia je iná v tom, že naozaj platí to, že tá finančná kríza následne výrazne preverila aj tú inštitucionálnu štruktúru eurozóny. A aj keď sa samozrejme posunuli veci relatívne silným tempom aj v tej bankovej únii, niečo sa deje aj v únii kapitálových trhoch, ale súhlasím s tým, že ešte stále existuje veľa roboty a práve preto krajiny, ktoré teraz uvažujú o tom vstupe, tak majú teda o jeden dôvod naviac o tom uvažovať a rozmýšľať, že kedy a akým spôsobom. Ja tu akože bankovú úniu nevnímam ako problém z toho titulu, že podľa mňa k funkčnosti eura potrebujeme jednoznačne bankovú úniu a bez bankovej únie nikdy euro nebude fungovať dobre. Ale ja to trochu vnímam tak aj v kontexte Spojených štátov, že oni začínali vlastne tiež s nejakým obrovským bailoutom po vlastne Civil War, teda po občianskej vojne a trvalo im 150 rokov, kým vybudovali všetky základy Spojených štátov, teda európskych. A v Európe to robíme od jednej krízy k druhej, vždy dobudujeme nejaké ďalšie možnosti, ale podľa mňa treba to vnímať trošku aj v takom politicko-ekonomickom kontexte, že je to aj o tej európskej jednote, že sa snažíme niečo vytvárať nejaký protipol možno iným snahám a práve preto
Určite sa to nebude rodiť ľahko, určite prejde ešte dlhšie obdobie, kým môžeme vôbec porovnávať štruktúrálne eurozónu a Spojené štáty americké, ale my si aspoň teda znútra myslíme, že dobre, tak skúsme urobiť maximum preto, aby sme to posúvali dopredu, ale úplne chápem krajiny, ktoré teraz uvažujú o tom, že majú o starosť navyše oproti tým krajinám, ktoré uvažovali ešte pred vypuknutím finančnej krízy. Ano, nám se nachýlil vymezený čas diskuzi, ale zeptám se, pokud by vám to nevadilo, jestli můžeme diskuzi ještě o 5, maximálně 10 minut prodloužit, protože diváci stále přibývají a přibývají i dotazy, kdybychom se domluvili, že opravdu rychle zodpovíme ty otázky, které jsou, aby jsme uspokojili diváky, tak vidím, že kýváte hlavou, takže beru jako souhlasné. A první otázka šla na pana Ódora. Jaké ty reformy, které jste už předtím zmínil a i v kontextu toho, jak jste honili ten vagon, jaké ty reformy ve zkratce Slovensko muselo udělat? No, kopu těch reforiem, lebo my jsme byli černou dírou Evropy ještě v 98. a 2004. alebo treťom sme už písali vlastne stratégiu vstupu do eura, takže my sme museli prekopať celý sociálny systém, prekopať celý dôchodkový systém, verejné financie my sme začínali s deficitom 8-9%, museli sme to dávať postupne na 3%, mali sme infláciu 10% v tých časoch, takže naozaj sme museli urobiť kopu vecí a my sme sa rozhodli pre Big Bang. Že takmer všetko sme urobili až na vyčistenie bankového sektora, čo bolo skôr. Všetky ostatné reformy sme robili medzi 2003 až 2005. Bohužiaľ, odvtedy slovo reforma už je taký archaizmus u nás, že už moc sa nepoužíva, ale v tom čase to naozaj bol heroický výkon. Ludku Niedermayere, Marek Mora zmiňoval ta rizika, která spatřuje a své důvody, proč vlastně bych v tuhle chvíli nedoporučil vstup do eurozóny. Vy s ním souhlasíte? No já jsem z té razance to vyjádření, musím říct, velmi zklamaný. Já nejenom nesouhlasím s tím ekonomickým hodnocením. Marku, pro boha, spojovat nízkou konkurenceschopnost Itálie s tím, že přijala euro, to je přece jako ekonomicky úplně špatně a neexistuje absolutně žádná záruka toho, že kdyby Itálie měla neustále depreciující nebo devalvující liru, že by byla konkurenceschopná. A nesouhlasím zejména s tím politickým hodnocením, protože mám pocit, že my stále žijeme v nějaké představě, že tu naši lodičku zvanou Česká republika prostě vezmeme a někam s ní odjedeme, což je samozřejmě naprostý nesmysl, anebo asi máme představu, že my budeme to další Švýcarsko. Já se omlouvám, ale ta pandemie ukázala, že je naší iluzí, že naše země dohání Rakousko. Ta pandemie ukázala, že z řady ohledů my soutěžíme s tím, abychom nebyli Rumunsko. Takže mám pocit, jakože realisticky naše místo je samozřejmě uvnitř Evropské unie, samozřejmě v jádru Evropské unie. A součástí toho je eurozóna. A když si na začátku říkala, já s tím souhlasím, to euro to není fatální rozhodnutí, že když přijmeme euro, bude tady ráje na zemi, když nepřijmeme euro, bude to katastrofa, nebo přesně opačně. Ale myslím si, že z hlediska té struktury ekonomiky, z její naprosto zásadní integrací s ekonomikama eurozóny, já z toho považuji za opravdu fantasmagorie představy, že budeme reorientovat naši ekonomiku na větší obchod se zeměmi mimo Evropskou unii, tak to prostě vede k tomu, že ta naše ekonomika bude efektivnější, kdybychom přijali euro. Snížíme tím riziko, snížíme tím transakční náklady, budeme mít pravděpodobně méně volatilní inflaci a tak dále a tak dále. Já vůbec neříkám, že to není strategie prostá rizika, vůbec neříkám, že ty potřebné reformy, které nejenom v eurozóně, ale v celé Evropské unii musí probíhat, budou jako hrozně jednoduché, ale takto kategorické hodnocení, které tady padlo, mě opravdu jako dost překvapilo. Marku Moro, chcete reagovat? Určitě dvě části. Jednak ten efekt samotného přijetí eura,
Já jsem se to snažil říct hned na začátku, já si myslím, že je v podstatě minimální. Existuje velice nedávná studie Rakouské centrální banky, která dělala velkou konferenci ke 25 letům členství Rakouska, Finska a Švédska v EU. Oni tam spočítali něco, čemu říkají nějaká růstová dividenda z integrace. Tu vyčíslili na 0,8%. 0,4 byl vstup do EU a integrace trhů. 0,3% byl přístup těch bývalých socialistických zemí. A 0,1% bylo přijetí eura. 0,8, takže 0,4, 0,3 a 0,1. Tak si spočtěte, já prostě si myslím, že ty efekty zafixování kurzu jsou přehnané. Můžu vám poslat všem, existuje k tomu hezká webová stránka Andrew a Rose. Andrew Rose byl jeden z těch velkých ekonomů z Berkeley, který na začátku spočítal nebo tvrdil, že ty efekty jsou velké, pak se na to nabalila ohromná literatura, která to začala zpochybňovat a podobně. Podle mě ty závěry jsou nejednoznačně. Tolik těm efektům přijetí eura na reálnou jakoby životní úroveň. A ta druhá věc, kterou jsem chtěl tu říci, je ta, že podle mě eurozóna je nestabilní, já na tom prostě si trvám a jsem schopen to doložit na řadě číslech a v podstatě je nestabilní v tom, že ty eurozóny jsou de facto zjednodušeně řečeno dvě. Existuje prostě eurozóna jih a eurozóna sever, jsou státy, které prostě rostou, prosperují, dokážou se víceméně držet těch pravidel, které si na začátku schválili, které byly přijaty zjednodušeně Maastricht, když on se trošku posunul. A pak jsou země, které dlouhodobě prostě neprosperují a já neříkám, že by se Itálii dařilo dobíjak lépe bez eura, ale minimálně by pro tu eurozónu nevytvářela tu nestabilitu. Tím, že prostě máte společnou měnu, tak jste nuceni k tomu, že zachraňujete Řecko, jste nuceni k tomu, že zachraňujete Portugalsko. Nic takového. Já když jsem se učil evropskou měnovou integrace u Paula de Grauwe, což je jeden z největších guru evropské měnové integrace, dnes je na LSE v Londýně, tak nic takového tam o nějakých záchranných fondech vůbec nebylo. To prostě ty státy si měly jet na své vlastní triko a právě platila ta no bailout clause ve chvíli, kdy, jak bych to řekl, to, že prostě nebudete přejímat jakoby závazky za druhé, ve chvíli, kdy ty trhy tomu budou věřit, tak začnou penalizovat, začnou dávat rizikové přirážky Řekům, Portugalcům a podobně a tím je začnou disciplinovat, tyhle ty všechny mechanismy prostě nefungují, jsou vyřazeny a dokonce si to jako vykládá za jakýsi pokrok evropské integrace a s tím já teda zásadně nesouhlasím, takže ale asi by to bylo na speciální debatu, kterou si já s vámi klidně rád udělám. Podle mě se primárně musíme bavit o tom, ne jestli je Česká republika připravená nebo ne, ale primárně se musíme bavit o tom, jak funguje nebo nefunguje eurozóna a jaká je její budoucnost. To je pro mě ta zásadní otázka. A děkuji za to, protože poslední... Já se mu vám jedna otázka hodnotit. Přínos přijetí eura v země, která operovala fixní kurz s německou markou, je poněkud jako zavádějící. Máš pravdu, Luďku, máš pravdu. Ano, to je samozřejmě jistý kaviat, ten šiling byl navázán na marku, ale nebyla to společná měna, pořád tam jako mohlo existovat jisté riziko. A je pravda, že mezi Rakouskem a Německem ta vazba byla velmi silná. To je pravda. Ale jsou i jiné studie, Luďku, jo, které to nepotvrzují, ten efekt nějakého silného, reálného dopadu za fixování kurzu. Rád ti pošlu odkaz. Možná právě dotaz diváka ještě rozšíří tu vaši reakci a tím potom teda už budeme končit, abychom nepřetahovali příliš. Martin Pažický se ptá, jak vnímají hosté asymetrii mezi monetární a fiskální politikou v eurozóně, právě možná v kontextu s účinností měnové politiky a tvorby nerovnovách. Je to hodně odborný dotaz. Dokážete, prosím, každý reagovat půl minutě jenom odpověď na tohle. Začneme teda u Marka Mory rovnou. No já už jsem se snažil naznačit, že já to vnímám jako zásadní problém právě tu centralizovanou měnovou politiku, když jsem to takhle explicitně nepojmenoval a ty decentralizované fiskální politiky děláte prostě měnovou politiku v konfederaci a s 19 reakčními funkcemi fiskální politiky ten evropský rozpočet, jak Luděk řekl, zcela správně je naprosto minimální. Teďka ten Rescue and Recovery Fund, to samozřejmě není žádný Rescue Fund, jaké je to Rescue, když je to rok a půl po té pandemii, tak je to možná nějaký Recovery Fund, jestli teda nakonec bude schválen, ale i ten bude minimální. A hlavně prostě neexistuje k tomu, abyste mohl provádět centralizovanou fiskální politiku, musíte mít centralizovanou silnou politickou vůli, která se nějak vytvoří a ta prostě není v té eurozóně a nebude.
Ta prostě nebude. Evropský parlament není, řekl bych, plnohodnotný parlament, protože se odehrává 27 politických soubojů na 27 úrovních a pak se nějaké strany prostě poskládají do politických klubů. Nebudu mluvit, jaké české strany jsou v jakém politickém klubu, nebudu mluvit o tom, jak mluví Guy Verhofstadt, co by bývalý předseda ALDE a jak mluví některý členové jeho politického klubu, takovéhle absurdity politické na národní úrovni by nebyly možné, ale jsou na možné na úrovni Evropského parlamentu, takže podle mě prostě ty federální struktury nejsou, neexistují a proto nemůže fungovat ani silný federální rozpočet. A to bude samozřejmě dlouhodobý problém eurozóny. Ony, pokud by ty země byly homogenější, typ Rakousko, Holandsko, Německo a podobně, tak žádnou fiskální politiku nepotřebujete, protože tam ty mechanismy jednak jsou strukturálně silnější, jsou flexibilní ty ekonomiky, oni ten společný fiskál nepotřebovali, ten potřebujete kvůli té heterogenitě, kvůli té velké rozdílnosti na to vyrovnávání, ale ta heterogenita není jenom hospodářská, ona je politická a to zase brání tomu, aby ta společná federální struktura nebo fiskální struktura vznikla, takže to je prostě základní problém, s kterým se eurozóna potýká a bude se potýkat ještě desetiletí. A ten podle mě nebude vyřešit jednoduše. Nejjednodušší řešení, abych to řekl velmi stručně, je, pokud by Itálie, Španělsko, Řecko a tak dále začaly dělat silné strukturální reformy, kterými by se přiblížili k tomu Německu. Z toho by profitovali úplně všichni. Italští občané, eurozóna, Slovensko, my úplně všichni. To se ale neděje, protože to má své náklady, tak se hledají jiné cesty, ale ty mají také své velké náklady. A tím pádem zůstává eurozóna v takovýchto nerovnováhách, nikam se to neposunuje a myslím si, že ještě dlouho posunovat nebude. Luďku Niedermayere, nechám reagovat i vás. Jak to vidíte vy a po případě nabízí se nějaké východisko? No, já jsem teda opět jako neporozuměl Markovi a zejména jsem neporozuměl na to, co to říkalo o té instituci, její jsem součástí, jsem z toho docela zaskočený. Druhou poznámku, Marku, ten fond se jmenuje Recovery a Resilience fond, a ne tak, jak jsi říkal ty, čili myslím si, že to docela tomu názvu odpovídá. Ale původně se jmenoval jinak, ano, teď si to přijde. Ale to se od začátku jmenovalo Recovery Resilience Fund, ale chtěl jsem říct, že ano, samozřejmě v té fiskální politice by určitě ta integrace nebo spolupráce nebo koordinace mohla být větší, ale samozřejmě to proticyklické působení se dá odehrát stejně tak na úrovni toho národního rozpočtu, jako na úrovni toho federálního rozpočtu, to je možné. Ale hlavně ta diskuze trochu abstrahuje od toho, tak fajn, určitě 1% je málo. Je 15% amerického rozpočtu dost na to, aby řešilo problém mezi Aljaškou, Kalifornií, Arizonou, Texasem a třeba státy východního pobřeží? To prostě není černobílá diskuze a nikdo nikdy nevymyslel, jaká musí být ta úroveň té fiskální podpory fungování té měnové unie. A konec konců alfa omega je to, co říkal vlastně Marek. A to je to, že jakou tu domácí ekonomickou politiku ty země dělají. Jestli provádějí dostatečné reformy, jestli jsou dostatečně flexibilní, jestli je něco tlačí nějakým způsobem k tomu, aby ty reformy prováděly. A já teda tady musím říct, že mám pocit, že ta Unie docela efektivní tlak vytváří. A vzhledem k tomu, že ať chceme či nechceme, my jsme tady v Evropě na jedné lodi, jsme na jedné lodi a budeme na jedné lodi, tak z tohoto hlediska já myslím, že ten systém, který máme, je systém, který je ten nejlepší, který v současné době můžeme mít, což nic nemění na tom, že bychom měli snažit se, aby fungoval jako podstatně lépe, ale úplně odmítám to, že dnešní fiskální setup vylučuje to, aby dobře fungovala měnová unie. Ano, mohli bychom podpořit tu stabilitu měnové unie změnami v fiskálním setupu. Alfa omega je to, jakou ekonomickou politiku provádějí ty jednotlivé země, ale fakt nemůžu souhlasit s tím názorem, že ten dnešní systém by mohl být nefunkční. Vůbec si to nemyslím a konec konců mám pocit, že celá řada ekonomů prorakovala prakticky obrok, že se celý ten systém rozpadne, ten systém se nikdy nerozpadl a naopak bych spíš řekl, že ten working progress směřuje k tomu, aby byl odolnější, ale opravdu těžko se nad tím shodneme, protože ty naše názory jsou opravdu velmi dramaticky odlišné.
Ludo, víte, Odore, ještě se zeptám vás, jak vidíte tu asymetrii, jestli to vnímáte jako problém. A ještě v kontextu doplňující dotaz, úplně poslední pro vás, pane Odore, existuje na Slovensku dnes nějaká významnější politická, ekonomická nebo občanská síla, která by právě třeba i z těchto obav chtěla návrat ke koruně? Dobre, na tú druhú otázku jednoznačná odpoveď nie. Ako som spomínal aj v úvode, tak firmy, tak domácnosti a tým pádom aj politické strany sú veľmi spokojné, lebo bolo by to naozaj nepopulárne. Sú strany, ale iba marginálne, ktoré rozmýšľajú v týchto intenciách a tie strany sú proti systému, akémukoľvek systému. To nejde o euro, sú proti NATO, proti všetkému v zásade. Takže z tohto pohľadu nie. A k tej pôvodnej otázke, to je... Moje videnie je podobné, ako hovoril ľudia v tom, že ja si myslím, že sme v Európe na jednej lodi a tešiť sa z toho, že diera na lodi je na druhej strane lode, nie je úplne proste na mieste, že naozaj snažme sa urobiť maximum preto, aby sme liečili tie asymetrie. A dve poznámky k tomu. Tá prvá poznámka taká, že to nemusí nutne byť majoritne cez štátne rozpočty. Ak my vytvoríme trhové mechanizmy cez bankovú úniu, cez úniu kapitálových trhov, tak nemusia prebiehať veľké transfery medzi krajinami, aby eurozóna mohla fungovať. A dokonca, keď sme sa na to pozerali, aj my, aj vlastne iné inštitúcie, tak teoreticky niečo na úrovni 3-4%. Teraz máme 1% spoločný európsky rozpočet, niečo na úrovni 3-4% plus funkčné privátne mechanizmy by to dokázalo celkom dobre zastabilizovať eurozónu. Dôležité je ale ešte jedna podmienka, aby sme sa postupne vrátili k tej možnosti reštrukturalizovať štátne dlhy a s tým sú ale relatívne veľké problémy, ale v zásade nikto nehovorí o tom, že eurozóna môže fungovať len vtedy dobre, ak 20% budeme prerozdeľovať cez federálny systém, ani náhodou. Eurozóna môže fungovať dobre, ak sa dodržujú striktné pravidlá plus relatívne malé, hovorím na úrovni 2-3% HDP, navyše prerozdeľovania, ale proticyklického, tak v takom prípade eurozóna môže fungovať a skúsme urobiť maximum preto, aspoň teda my to tak vnímame, aby sme sa k tomu v nejakej dohľadnej dobe dopracovali. Pánové, já si myslím, že tímhle bych dnešní debatu uzavřel. Sice se nám to na konci začalo vyostřovat, ale já věřím, že bude ještě spousta příležitostí, kdy se na tohle téma budeme moci bavit i pohádat, protože euro je stále aktuálním tématem a v České republice ještě zřejmě několik let bude. Každopádně vám velmi děkuji za zajímavou a obohacující debatu a budu se těšit, že se uvidíme někdy příště. A vám, vážení diváci, doporučuji, pokud vás téma euro zajímá, sledujte určitě naše sociální sítě na Facebooku, Twitteru, LinkedInu, YouTubeu, Instagramu, prostě všude, a nebo web eurovčesku.eu, kde se dozvíte kromě mnoha informací o společné měně také způsoby, jak nás můžete podpořit, pakliže vás skutečně láká, aby Česká republika přijala euro. Pánové, ještě jednou vám děkuji za vaši účast a budu se těšit někdy příště a věřím, že se vám ten večer líbil stejně jako mě. Děkuji moc. Díky moc a hezký večer. Bylo mi potěšení. Ďakujem pekne. Ja ešte by som jednu malú anekdotu z dnešného dňa pridal, lebo keď videl môj kamarát, novinár, že idem sem do diskusie, tak mi napísal takú vetu, že euro v Čechách, veď to bude vtedy, keď budú Taliani robiť reformy. Hovorím, že nemôžeš byť taký pesimista. Podľa mňa euro môže byť aj oveľa skôr, ak UEFA s tým bude súhlasiť. Krásná anekdota. Sledanou, děkuji. Dobrou noc. Takže pekný večer, ďakujem pekne za pozvanie aj za relatívne korektnú, príjemnú diskusiu. Samozrejme, názorové rozdiely vždy to okorenia, takže ja som s tým úplne v poriadku.
Já tež. Hezký večer, naschledanou. Dovidenia.